Nádvoří zámku v Hluboké nad Vltavou hostilo 12. srpna koncert, který si zpěvák Lukáš Randák nadělil ke svým 30. narozeninám a k desetiletí na scéně. Právě tady, na zámku, to prý se zpíváním začal myslet vážně. Jsem tady právě 10 let, co jsem začínal v divadle Pikl Hluboká a už tehdy před těma 10 lety to byla krásná role Romea v muzikálu Romea a Julie Zdeňka Bartáka. No a postupně během těch 10 let jsme vystřídali další muzikály, jako byl Casanova, Jedna noc na Karlštejně. Dámy a pánové, krásný dobrý večer, je vás tady strašně, ale strašně moc. Pojďte si to společně s námi dneska užít. Dnes je interpret jako doma v Jihočeském divadle a hostuje i v dalších souborech po celé republice. Sbor opery Jihočeského divadla, to je moje domovská scéna, tam jsem vlastně taky 10 let už a vystupuju v podstatě ve všech operách, které Jihočeské divadlo nabízí a když mám nějaký muzikál sem tam, tak také vystupuju a já myslím, že už to můžu říct, že v příštím roce mě čeká jedna, možná i dvě velké hlavní role v muzikálech, které bude Jihočeské divadlo uvádět. V pražských muzikálech asi největší, co musím určitě zmínit, tak je Ples upírů, který jsme teď hráli 2 roky v divadle Goya Music Hall. Máme za sebou něco přes 200 repríz a v červnu jsme oddernierovali a já budu doufat, že se ještě někdy vrátíme. No a jinak mě diváci mohou vidět v divadle Hibernia, v divadle Karlín a nebo právě v Goya Music Hall. Na koncert přišlo nejen početné publikum, ale také mnoho gratulantů, především kolegyň, zpěvaček. Já bych mu určitě popřála hlavně spoustu krásných, nádherných rolí, které si určitě každý z nás jako muzikálových herců přeje, aby byly co největší a aby ho naplňovaly. No a samozřejmě druhá věc, která je u nás úplně nejdůležitější, je hlavně zdraví a zdravé hlasivky a aby vlastně měl pořád pocit, že mu to něco dává a pořád měl pocit, že roste. Budeme zpívat písničku z muzikálu nebo z filmového muzikálu, který se jmenuje Moulin Rouge a jmenuje se Come What May. Ještě před koncertem se v improvizované divadelní šatně vzpomínalo i na společné začátky. S Lukem už se známe, troufnu si říct, dost dlouho, už je to téměř 10 let. A Luk je výborný zpěvák, který se mi vril do srdce a je mi strašným potěšením, že můžu dneska zpívat na jeho koncertě. Potkali jsme se tady na Hluboké téměř ve všech, myslím si, že ve všech. jinak v Praze jsme se potkali asi tuším ve 3 muzikálech a teď ten poslední byl Ples upírů v divadle Goya. A nakonec ještě jedna gratulace a nahlédnutí do blízké pěvecké budoucnosti. Já bych Lukášovi chtěla popřát, aby se mu dál dařilo tak jako doteď, aby byl šťastný, spokojený a zdravý a jsem moc ráda, že můžu tu jeho oslavu prožít přímo tady na jevišti s ním. Budeme zpívat krásné duety, jsou 2, jeden je Vivo Perlei, italský duet a druhý je z Divotvorného hrnce z muzikálu, který spolu budeme hrát příští rok asi pravděpodobně na Otáčivém hledišti a na to se oba moc těšíme. Muzikálové melodie, pop, swing i směs melodií Zdeňka Bartáka publikum pobavili i dojali. A atmosféru koncertu už tradičně umocnila jedinečná kulisa zámku. Sestřih z celého koncertu připravila společnost Live4K a brzy ho uvidíte na YouTube.